doslovu ke Švejkovi se Hašek vyjádřil na konto dobových mravokárců, které mohl pohoršovat styl a jazyk knihy. Lidé, kteří se pozastavují nad silným výrazem, jsou zbabělci, neboť skutečný život je překvapuje a tací slabí lidé jsou právě těmi největšími poškozovači kultury i charakteru. Oni by vychovali národ jako skupinu přecitlivělých lidiček, masturbantů falešné kultury typu svatého Aloise, o kterém se vypravuje v knize Mnicha Eustacha, že když svatý Alois uslyšel, že jeden muž za hlučného rachotu vypustil své větry, tu se dal do pláče a jedině modlitbou se uspokojil. Je to od Haška vzkaz i všem dnešním falešným, progresivistickým a zmanipulovaným skupinkám, které pod praporem slušnosti kážou vodu, ale sami pijí víno? No, domnívám se, že ano, a já jsem si i proto dovolila ten fór z mého života s tím hrubým slovem použít, protože kdybych to slovo nahradila něčím jiným, tak to vůbec nedá tu pointu. Takže chci tím říct, že český jazyk je jazyk bohatý, má spoustu různých výrazových prostředků a dá se i slovo, které by mohlo na papíře vypadat vulgárně, použít v takovém kontextu, že se člověk zasměje a dá mu to, jako dá to překrásnou pointu té myšlence, kvůli které se to slovo použilo. A Švejk sám vlastně říká, že on se v té knížce, že se jako nebude nikomu omlouvat za to, že používá některé výrazy, které nejsou úplně jako nějaké překrásné a já nevím, libozvučné, ale prostě tak se mluvilo a do toho jazyka toho lidu to patří. A on se vlastně v závěru té knížky to tam zmiňuje, že teda nebude se za to omlouvat, že to udělalo schválně, že vlastně to dílo obsahuje celou řadu výrazů, které by se teda ve slušné společnosti, v té pražské kavárně neměly říkat. Ale vtipné na tom je, že když si dnes přečtete tu knížku, tak si řeknete, to je ale nádherná čeština, to jsou krásné výrazy, kéž bych tak uměl sám mluvit, no to je jako shakespearovská čeština. A přitom on před 100 lety říkal, no to je jako vlastně, je to poměrně pokleslé, vím o tom, dělám to schválně. Takže i tady je vidět, kam se ten svět posunul. Vlastně on se posunul, až jsme na hraně rozpadu, protože i ten jazyk, který je překrásný, byl překrásný, tak dneska co z něho máme? Takovýhle paskvil. Takže i toto je krásná ukázka toho, jak se vlastně, že jsme skutečně na nějaké hraně a jsme tady a všechno se chvěje a jde jenom o to, jakým způsobem prostě potřebujeme to, co je můj pohled jako na to, nebo jak se tady k tomu všemu stavět, je vlastně z nadšení, skoro z nadšení nebo ze zájmem, jako všechno sledujte. Všechny i negativní věci, pozitivní, nic vám do cesty nepřichází jen tak. Všechno je prostě je účelné. Tam je ta božská účelnost obrovská. A všechno sledujte a vlastně bavte se tím. Jste teďko normálně součástí, jste hercem v úplně absurdní hře, která už, protože se blížíme k vyvrcholení, protože z 3D jdeme do 5D a prostě ti, co to tady chtěli získat, nemůžou. Takže už teď předvádějí nejneuvěřitelnější, nejabsurdnější kousky v té hře. A bavte se tím. Vůbec vás to nesmí stresovat. Bavte se tím, protože i kdyby se co stalo, smrt je jenom iluze. Smrt jenom ukončí tuto iluzi a na té druhé straně si řeknete, čeho jsem se bál, kdybych to věděl, že ta smrt je jenom iluze, vůbec bych se toho nebál, já bych si to užíval. Takže si to užívejte, ale podle možnosti snažte se vlastně ve všech svých jednáních, konáních, já vím, že to je těžké, ale prostě projevovat tu svoji lidskost. Zkuste, že jste skutečně ta božská částice a to temné, tmavé, ošklivé, negativní, prostě ty lidské špatné vlastnosti, víte přesně, které to jsou, tak ty zkuste aktivně vymazat ze svého života v tomto finále této grandiózní hry. A jsem přesvědčena o tom, že tato finální grandiózní hra skončí tak, jak byly ty antické hry. Ty taky nebyly prostě jen tak z legrace, že tam byl ten Deus ex machina, který prostě byl zestoupen ten bůh ze stroje, když ta zápletka už byla tak absurdní, že už to nešlo vyřešit, a to je teď, ta zápletka, je to tak absurdní, to už se nedá nijak vyřešit, tak zestoupí ten bůh ze stroje a nebude to žádná mimozemská invaze, protože my jsme, nebo my, já nevím, možná já ne, ale prostě je tady hromada
Ne, je tady spousta hvězdných semen, je tady spousta, jsme mimozemšťané, my jsme vlastně tady všichni mimozemšťané, takže žádná mimozemská invaze, ta kdysi byla, to jsou ty drakoreptils, to už se tady stalo, takže globalisté zase tím programem Blue Beam, modrý paprsek, jako překrucují věci, takže invaze byla, ne, že nás něco čeká, a pokud nějaká invaze bude, tak jenom proto, že vyslyší naše volání o pomoc, že už nepochopili, že nám tady někdo jde po krku. A toto je ta chvíle, kterou oni vlastně potřebují, protože ten zákon neinterferovat znamená ten vesmírný zákon, že pomoci se nám dostane pouze, pokud o ní požádáme. Takže já tady tím žádám, jestli je to možné, aby nám bylo pomoženo, protože si myslím, že jsme to prokoukli, tu hru. Chtěli bychom ji dohrát tak, aby stvořitel měl z toho radost, jak jsme to, že jsme to i tím naším 3D intelektem dokázali prokouknout. A aby jsme se dostali k němu s minimem šrámů a v maximálním počtu, protože ty duše, které sem přišly, a nepodaří se jim probrat, nepodaří se jim probrat ani tím kopancem toho covidu, ani kopancem války na Ukrajině, ani kopancem konfliktu teď na Blízkém východě, tak ty možná jsou ztracené, protože to už je absurdistán. Ale ti, co mají ještě ku kapacitu se probrat, tak ať se proberou. A toto jsou vlastně všichni ti, co potom, jestli se to podaří, tak půjdem za ním. Ač Hašek ve Švejkovi popisuje poměry Rakouska-Uherska, některé věci, zdá se, nezměnily. Vrchnost stále ráda straší lidi tím, co v nich vyvolává největší hrůzu, aby mlčeli. Jako když nechal Wachmeister přísahat Pejzlerku na krucifix, že nesmí živé duši prozradit, co viděla na stanici. I my jsme si tu v posledních letech zažili zastrašování v různých podobách. Je Švejk i manuálem, jak projít dnešní dobou? Je užívání si života bez ohledu na vrchnost a švejkování cestou? Vlastně ta pointa dle mého není ten proti tomu systému bojovat, protože on by si to možná i přál, protože to je zase generace té negativní energie a podobně. A nedá se vybojovat to proti tomu systému, protože ten je tady jakože už tisíce let a pevně zakořeněn. Ale ta cesta z toho je vlastně tím humorem a tím nadhledem. A i když vlastně v té knížce ten, kdo byl vystrašen z toho, že půjde s tím maršbaťákem někam na frontu, no tak nakonec tam zahynul na té frontě. Ale ten, kdo, jak jednoročník, dobrovolník Marek, se prostě smál v tom vězení a ze Švejkem tam zpívali a za mocnáře a že ta píseň od toho kanoníra Jabůrka u kanónu stál, a že když přiletěla koule a utrhla mu v obě ruce, on si toho nevšímal a dál ládoval a u toho kanónu stál a seděli a zpívali. Vlastně je to výsměch tomu celému systému, že ten prohraje, kdo si takzvaně dá bobek do kalhot dřív, než je to nutné. A ten, kdo je nad věcí a vtipný, tak vždycky z toho nějak jako vyplul. I ten vězeň, který byl vtipný a veselý, tak vždycky dostal cigára, dostal víc chleba, podařilo se mu, prostě najednou byly otevřené dveře a on odkráčel. Nikdo ho nikde nedržel, takže vlastně takový ti vystresovanci, tak ti byli obětí toho systému i tady té války, a ti, co byli takový jakože relaxovaní, takový ti salámisté, tak to je ten způsob, jak vlastně nedá se s tím systémem nic vybojovat. Dá se jenom tomu systému vzepřít tak, že se zakopu na své jako kdyby linii a řeknu tak, a tady jsi ty a tady jsem já a hotovo. A lásky plně takovým prostě tím neustálým vzdorem, ale lásky plným a prostě vtipným a nad věcí. Tak toto vlastně odzbrojí ten systém, protože ten systém byl založen na tom, že má standardní operační postup pro zotročení člověka. A pokud já nebudu konvenovat s tím standardním operačním postupem a pořád vždycky najdu nějakou, no tak on vlastně v jednu chvíli se vyčerpá, pak už mě ani nevidí, protože jedeme si každý někudy jedudy. Takže to, co je důležité a dneska extrémně důležité, je nepoddat se vlastně těm, nenechat ten bič toho systému tančit na mých zádech, protože vím přesně, o co jim jde. Takže i s tou pejzlárkou přinesla krucifix, zapřísahala, že to, co tady slyšela, že nikdy nezaznělo a tak. Třeba možná, já nevím, jaké metody se používají dneska, ale třeba víme, že
to nebylo tak dávno, v Reflexu vyšel ten článek Markéty Dobijášové, to byly ty uniklé odposlechy, ještě bylo to za covidu, jak Andrej Babiš tam říká, jak budeme všechny ty lidi strašit, seděl mu tam po pravici či po levici Adam Vojtěch a se to jako domlouvali, že prostě jak to udělali. Oni museli vidět, jaká to je lotrovina, ti, co tam seděli. Ale někdo asi přiběhl a řekl, pejzlárko, přines krucifix a vy všichni tady budete přísahat, že to, co jste tady slyšeli, nikdy neřeknete, protože vás ani mezi těma zbytovníma zdma nepohřbíme. Ale něco asi jiného jim sdělili, tak tenkrát to byl krucifix, jak nám tady Jaroslav Hašek ukazuje, dneska to bylo něco jiného. Ale úplně stejný scénář. Zase někdo tady prostě vyhrožuje někomu, aby mu zavřel pusu. A ono se to evidentně efektivně podařilo. Takže jenom vědět, že vlastně celý ten scénář toho systému je úplně jako vlastně takovým odličtilým, chladným způsobem zotročit. No a když vidíte, že pochopíte, že to je ono, no tak udělejte všechno proti tomu, abyste se tomu vyhli. Jako důležité je vždycky znát svého nepřítele. Ano, přesně tak, za 3 koruny, petrolej a potom krásně amputujeme 3 prsty. No, ano. Snahou systému je udržovat nás stále v poklusu, neustále na nás něco valit. Jedno téma střídá druhé. Covid, Ukrajina, Izrael. Jak se tomu bránit a k čemu to spěje? Člověk musí se na to dívat s nadhledem. Určitě je vhodné, aby člověk sledoval denní zprávy, ale no tak jako vrum, zhruba. A rozhodně se nezanášet těmi detaily, nesnažit se to soudit, která strana má pravdu, která nemá pravdu, protože v naprosté většině případů to bylo vždycky tak a teď je to zase tak, že to je jedna ruka, která rozpoutává v obě dvě strany toho konfliktu. Takže když tak naměřte svoji pozornost na tu ruku, kterou ovšem jako nevidíte, kdo to je, ale určitě se nezanášejte tím, jestli tato nebo tato strana má víc pravdy nebo ne. Nicméně tento konflikt, který vlastně jsme v něm, nebo který teď jaksi zuří ve světě, ten izraelsko-palestinský, tak ten vypadá, že se utrává z řetězu, že tam už dávno válka není, že voják bojuje proti vojákovi, jak to bylo za Švejka na bodáky a tak. Teď války jsou vlastně proti civilistům, jestli jste si toho všimli. Vlastně ty války vyhlazují obyvatelstvo. I tam vlastně v tomto konfliktu, tam samozřejmě jde o nějaká asi území, ale tam se vyhlazuje vlastně genom nějakých lidí. Takže to je zase to, jak to souvisí s tím, jak je potřeba prostě udržet tu maximálně negativní energii, která zabraňuje tomu, ale nezabrání, pouze zpomaluje ten proces vlastně přechodu toho vědomí do těch vyšších etáží. A je potřeba vlastně se oprostit, být nad tím jak orel, prostě nad tím lítat a jenom to jako registrovat, že to tak je, pracovat maximálně na sobě, protože toto je už absurdní, to už vlastně jako těžko říct, kam by se to ještě dál, jak ještě by se dalo podkuřat pod tím kotlem. Jedna ještě varianta, která je tady ve hře, že to bude atomová válka, anebo to bude ta invaze těch mimozemšťanů, jak mají ten projekt Modrý paprsek už léta letoucí. Modrý paprsek asi fungovat nebude, protože kdo by sem invadoval, když invadováno bylo a my sami jsme tady hvězdná semínka velmi pravděpodobně. A třetí světová, ta jaderná válka, nebude, protože pokud přijmeme tu myšlenku, že toto je nějaký inkubátor, ve kterém dozrávají duše, aby tady získávali nějaké zkušenosti a řada civilizací má tady své vlastní zájmy, které jsou blahodárné a pozitivní, tak nedovolí, aby tady nějaký magor prostě zmáčknul nějaký čudlík. A to už se v historii stalo mnohokrát, že náhodně selhala, já nevím, prostě jaká technika, která ovládala tady ty nukleární rakety, jaderné elektrárny, které hrozily jako ukrutným nějakým ekologickou katastrofou, tak se to zvláštním způsobem podařilo uklidnit a podobně. Takže zdá se, že je tady nějaká ruka nad těmito věcmi, která nedovolí, aby došlo k takové destrukci vlastně pomocí nějakých zbraní hromadného ničení, stačil nám covid, nebo co to bylo, prostě C-19, ale aby to bylo nukleární, takže to se nestane, to jsem přesvědčena o tom, že se to nestane, protože ani ti prezidenti těch nejvyšších mocností, tak to pořád není vrchol té pyramidy. A ten vrchol té pyramidy nedovolí, aby se vlastně, a stvořitel nedovolí, aby mu někdo zbořil jeho dílo. No a to, co se dle mého stane, protože toto absurdní divadlo, které zase nabádám vás, abyste si ho užívali, prostě je to, já nevím,
mě z práce vyhodili, všechno mi vzali a všechno jsem přežila, jsem tady. To bylo jakože úžasné, co se mi přihodilo. Takže teď jsem ráda, že všechny ty zkušenosti nejsou v rámci této jedné inkarnace hotové, že to prostě přenáším, ale to je super. Takže vlastně užívejte si to, protože tady evidentně vrcholí už ta absurdita, ten Absurdistán, a dojde nikoli k třetí světové atomové válce, jsem přesvědčená, dojde k velkému odhalení. A ty, kteří si všechny takhle povytahují za ty ocasy a takhle na ten stůl to poukládají jedno vedle druhého, a vy se nebudete stačit divit. Takže to, co možná by bylo dobré, abyste se mentálně připravili na to, že uvidíte věci, o kterých by se vám ani nezdálo, že jsou možné. Takže možná tím bych jako ukončila ten můj dnešní monolog. Připravte se na něco, co jste ještě nikdy neviděli, ale rozhodně to bude super, bude to velká jízda.